To je pobřeží Kréty. Zdejší vládce kdysi vydal zákony, ale vyvěsil je tak vysoko, že je nikdo nepřečetl. A kdo zákon porušil, s tím neměl slitování. Teď je to pobřeží samý pirát. Na noc zakotvíme. Odjel. Až za moře. Za jak dlouho se přepluje moře? To záleží na větru. Někdy to trvá několik dní. Někdy, když je zase bezvětří, stojí lodě skoro na místě. Nevyhovují vám provazy? Můžeme použít hřeby. Tak to Římani dělají, ne? Jakou částku musí dát dneska Říman, aby se vyplatil? 2 talenty. Ale já bych dal 3, abych ho viděl topit se. Dám vám 50, když mě pustíte. A kde je jako sebereš? Oni je přinesou. Jestli se tví muži nevrátí před rozedněním, zemřeš. Tvůj čas vypršel, Římane. Utkáme se o další den. Mám další den. Pojď! Padesát talentů.